Ahoj, já jsem Zdenda a v tomhle videu vám chci ukázat, jak probíhá stavba Toolchangeru. Teďka konkrétně v takovémhle stádiu, jedna hlava a netisknoucí. Ukážu vám, co chci vylepšit, co chci celkově předělat a jak postupuju. Tak, jdem na to. Možná jste viděli moji předchozí tiskárnu s výměnou hlav, která funguje na stejném principu. Jenom má menší tiskový prostor a nejsou tam vyřešené všechny věci. Tahle to bude řešit. Projekt je založený na Prusa minidílech, konkrétně je to návrh na printable Satsuma 180 a já si na to dělám vlastní výměnu hlav, jako je třeba vidět tady, prostě hlavu můžu jednoduše sundat, pak tady budou vyřádkovaný třeba 3, 4, uvidím ještě. Jednoduše hlava zajede, tohle ji schodí a máme sundanou hlavu, můžeme vzít hned druhou. Jak zaručím to, že bude vždycky ve stejném místě? To stejně jako u předchozí verze budu doufat, ale tady už to mám trošku lépe řešený, že když dojede k tomu místu, nasadí si ji, tak i dorazí trošku doleva, protože je tam stěna a budu doufat, že je na správném místě. Jak jde vidět, tak tady mám cesty, do kterých se zarazí tyto dva šroubky. To mi i zabrání rotaci v XZ. A je to celkem solidní na to, co jsem koukal na třeba MK3. Zkoušel jsem hejbat s tryskou a bylo to na podobné úrovni, což jsem rád. Mám tady, teď tady jde vidět bovden, ten chci předělávat na direkt. Objednal jsem si motor NEMA 14, abych si to mohl zkusit napasovat na ten hot end přímo. Chci totiž tisknout i flex a bude to rozhodně lepší, než to řešit takhle přes bovden. Měl jsem i nápad, jakože bych udělal střechu, extrudery by byly nahoře a bylo by to lehčí, ale ne. Skončil jsem u direktu, že udělám a tak to bude. Největší problém, co jsem zatím měl, tak bylo řešení tohohle držáku větráku. Samotná výměna hlav, to je lehký, to dokáže každý. Ale navrhnout pořádný ofuk, to chce trošku víc zkušeností, protože jsem si řekl, jo, super, teď tady mám takhle ofuk, fučí to pořádně, ale problém je ten, že mi to třeba, já furt tlačím do té hlavy, nemůžu, protože to může se jenom navozit. Když dojedu do tohohle místa, tak mi to samozřejmě narazí, s čímž na co jsem zapomněl trošku, ale to nevadí, to první verze, netisknoucí verze, vždycky všechno, co dělám poprvé, mi nefunguje, takže to dělám na dvakrát. Druhá verze je o to lepší. Další problém jsem měl se senzorless homingem. Nechtěl jsem používat endstopy, které taky nakonec používat nebudu. Vrátím se k tomu homingu, ale s jinou deskou. Tady vzadu jdou vidět dvě desky. V budoucnu tady budu mít dvě Ramba. Teďka tady mám jedno BTT Pico, protože Rambo má omezený počet těch komunikací za sekundu v tom USBčku a nemůžu tudíž tisknout úplně rychle, tak jsem zkusil to Pico, což je super, ale nerozchodil jsem tam pořádně. Jako rozchodil jsem tam homování pomocí toho bez senzorů, ale nefungovalo mi to pořádně tak, jak bych si představoval. Zatímco na Rambu mi to šlo. Takže to budu tady měnit za Rambo. Nemám žádnou lepší desku, bohužel, s jinýma driverama, než má Pico, takže budu limitován těma rychlostma, což mě ale nevadí, já klidně budu tisknout pomalu. Plánuju tady mít i plošňák přímo na ovládání jednotlivých hlav, protože když to zapojoval do těch ramp, tak bych musel mít asi 4, což si představte, jak by to vypadalo. Jednoduše dám sem jedno třeba nepájivý pole prozatím a nějak si to pomocí MOSFETu udělám. To je prozatím asi všechno z tohohle videa. Co jsem chtěl, to jsem vám ukázal. Kdybyste měli jakékoliv otázky nebo připomínky, co vylepšit, jak to vylepšit, můžete mi napsat buď na Instagram nebo na Discord. Všechno budete mít v popisku, jak mě můžete kontaktovat, nebo do komentářů napsat samozřejmě. Tohle je teda moje tiskárna s výměnou hlav. A jo, díky za zhlídnutí. A kdybyste chtěli ten vývoj podpořit, tak
Pokud máte třeba staré součástky jako krokový motory, co víte, že nevyužijete, nebo ložiska, cokoliv na stavbu, co prostě se vám válí doma, nebudete to potřebovat, můžete se o to podělit, to se nebudu zlobit, ale to je jenom na vás. Děkuji za zhlídnutí a ahoj.